Dobrý, tak čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u nového Let's Buildu, že to tak řekne vlastně, a kde to jsme, kuň, a tady to je nějaký jiný, kde je tráva. No tak prostě, založili jsme si tady nový svět, nový server, no nový server, nový svět prostě, a jsme na takovým tom vysokým světě, kde se tady staví hlavně podzemní domy, jmenuje se to Tunnel's Dream nebo nějak tak, a vlastně jsme se rozhodli, že po tom, co jsme minule stavěli ten dřevěný domeček nad povrchem, že teďka zkusíme něco pod povrchem taky, takže jsme tady, máme tady nějak 60 bloků možnost stavět, takže to určitě nějak využijeme, že jo? Halo, Zekry, slyšíš? Hej, hej. Jo, dobrý, jsem myslel, že se to nespadlo. No. A prostě zkusíme tady nějak stavět a uvidíme, co z toho asi vznikne. Doufám, že vznikne zase něco pěkného jako předtím. Tak já pouštím stopky a můžeme jít na to, ne? Mhm. Jinak ještě... Jinak teďka je 18. prosince, 6 hodin večer a já mám trošku lagy. 20 fps, 19, 25, 26... Jak už jsme tady začali malinko kopat, tady jsme se akorát vykopali schodiště dolů, to je všechno. Takže... Zkus se někam prokopat, do nějaký hloubky, zkus třeba do hloubky kolem... No já nevím, 40-50 a já tady zkusím udělat takový tajný dveře, jo? Mhm. Na povrchu. Počkej, mám tady takový docela... Počkej, tak až tak bychom to... Asi tak... To by se možná... No počkej, mohl bych se tady zatím takhle ještě odboural, bych, a pak uvidíme, jak to taky nadizajnujeme to schodiště, jak to uděláme materiál, kdy pochybuji, že chceš mi to... Takže do 50? Co? Do 50 se mám tak prikopat? 50-40 bych zkusil, nějak tak. Nebo jak to myslíš, jako, já potom chci mít tak ještě možnost kopat ještě níž, když bychom se rozhodli. Mhm. Já tady zkusím. Tím, nějaký pěkný bloky si vezmu. Jak mě docela štve, že je tady všude takhle ten kámen, na mě docela malinko štve, ale se to moc vadit nebude. Jakože máme bordelit, no, tak si tu nadáváme hojnu. Tak, 53, ještě 3 bloky. Tak to nemusí být přesně. A tak. Ne. Ty, občas se docela laguje, občas to jde v pohodě. Hm, jako já včera. To já mám 40 fps a stejně přijde, že to mám takový trhanej ten obraz. Nevím čím to je. Já mám 60 a... No spokojný. No tak... No tak už to je teďka v pohodě. Já mám už rovno na to tu dávat schody, alebo to vždy tak odkapnu dělat schod. Uf, já nevím, jak chceš. A na tobě. Dobré, ale z čeho jich dáme? Co? Z čeho dáme? Schody? Buď to dřevěný, nebo... takovýhle. Tak si vyber. Počkat. Asi dám ty obyčejné dřevěné. Jo. A z jakého dřeva to uděláš? Asi obyčejné. Obyčejné? Ale by se potom to... Schodiště možná udělal ve stejný nebo podobný designu, jako bude potom celá ta stavba, takže zkus nějak, čím to potom chceš, aby to i vypadalo potom celkově. A tak já tam dám ty stombrikové, kde jsou? Já jsem tě dal. Já jsem si jich potom dal pryč, tak. Co to tam je? Tam je asi vesnice vzadu. Jo. Tamhle vygenerovala se mě půlka záhonku s mrkvema. Napravo. Já se naskočím mrknout. Škoda, že si to musím něco. Já, něco tu je. Hm? Je tu vesnice. Docela velká vesnice. Je to, čeho jsem něco možná na tom, na... takomto vygenerovat. Kde je kováreň? Není. Ale bez kovárny, kovárnu tu nemají.
podvodníci. Kam zpátky. Stopky jsem pustil, je. Kdo? Mám černou obrazovku. Aha, spojení ztraceno, slyšíš mě? Mhm. Ale, je. Mi to odpojilo, tak počkej. Nemě. Dobrý, jsem tu. Narodil jsem se nad vesnicí. A ty jsi tady normálně byl ve hře furt? Nevím, co tě vyhodilo právě. Mě taky. Já se zkusím mrknout do konzole, co se stalo. Nevím, co se stalo. Tak já se vracím zpátky a zkusím tady trošku dodělat. Jak tady vlastně vypadá tráva tady na tom světě? Kaž? A, taková... Normální. Ani než to tady jsou. Já takhle dvojitou zvěří, teď pak schovám ty pysty. Kde jsi byl? Ne, já jsem se jako ztratil. Jak to tady můžeš? Takže jsem si dal tu vyšší dohlednost. Byl jsem ale na desítce. A jsem to začal znovu generovat, takže jsem to nemohl najít. Já docela mě to fakt laguje. Tady zkusím malinko něco. Už tam to nemá nějaká, zkusím malinko snížit render distance. A to už mohlo jít. Teď jsme něco napadlo, že pod tu. Počkej, moment. Už jdu. Ano. Že, či to dáme tak, nebo to dáme, že také to rohy budou. Možná ty rohy jsou lepší. Zkus to tak udělat a uvidíme, jak to bude vypadat celkově potom. Mhm. Ale jo, dobrý nápad. Oh, co tam je? A. Zkouším udělat ty duše. Ty, to už zase bude noc. Tak dám den. Zajímavé jsem se, já jsem to už nastavil. Jak bude, že se nezdu, tak povedz, co tam iba. Oh fuck, já jsem si to. Počkat, co mě takhle vlastně vytěsne. Čili si mě takhle větší. Tady na to. Zase jsem si to odborou, když už to mám připravené, tak to naprdáme. No to už to mám. Jo, tu jsou ty písničky, tady jako už dáme repeater. Tady říkám repeater. Ještě době.
Tak ať se pojď pozrieť. Už to mám. Už jo. No, pěkný, pěkně to vypadá. Dobrý nápad, chválím. Ještě vyzkouším. To vypadá zajímavé, když potom takhle jdeš a ty rohy. Tak dobrý. Dobře, to dáme aj. Takže zkusím zakopat do toho. A to to vyzerá dobré. No, já teďka nejsem. Já robím ještě trošku toho věc, že jako to bude vyzerať. Tak. Tak. No. Vyzerá těž dobré. Ježiši, jsem ještě okrát u těbe, se tu vysunul. Sorry. Pojď se pozrieť. Moment. Jsem to robil jinak. Spodku. Všechno dobře, ty. Kam ty na ty nápady chodíš? Tyjo, mě by tady to v životě nenapadlo. Musíme tady potom řádku. Arvidou. Co dostat? No já si myslím, že to zjede dobré. Toto tu. Počkej momentík, já zkouším. Dobře, necháme testovat nové stěny. Vrně, mě se povedli zapojit mezi tím dveře. Ještě to udělám zapojení zevnitř a budu to mi dotový a hnedka ti půjdu pomoct. Tu stáneš vidět jako pan. Zatvor to. Co? Zatvor to. Jdeme to spočí. Aha, to je jedno vidět. No. Nie, mě to vyhodilo. Jako nesmím, ne? Ani to už dát nesmím. Je docela štve. To nevadí. Ty to máš nějako posunuté. Co? Vidíš? To máš posunuté. Koš? A jo. A. Tak to je jedno. Co ještě tak potom ještě doupravím. Tak to stačí tuto tu posunout, ne? Počkat. No, to stačí, bo to tento stop posunout. No to tam je o jeden totiž. Tak já to urobím. Ty pojdeš. Tak, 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 tak. Redstone. Počka. Jo. Díky. A teraz prošel z toho, aby jsme dali stěny. Co? Stěny tu. Teďka ještě musím udělat zevnitř. Vždycky to tady vede jak. Tady jsou pisty, ne? Au. Dobře, zavřít a tu jsou pisty. Tady ještě musím zabarikádovat, tak nejsou vidět. Já všem by ta páčka zbyla tady. Co je zatím? A. Já to vlastně můžu udělat úplně jednoduše. Chápeš mi tady prosím tě na ty prošupajte, co tady mám před dveřma?
Jo, výborně, díky, funguje to. Dobrý, už můžeš, můžeš z toho. A to tady jenom potřeba vyzkoušet, jestli tenhle to bude svítit. Já jsem teď osvětluju tu chodbu. Tak když dám torč, tak by se to teoreticky mohlo... To? Tady si teďka dělám pěknou pikovinu, ale... Ne, to je bonus tady to, co jsem udělal. Tam potřebuji stinkovat. No. Dobré to vyzerá. Jo, kladě jsou takový agy, že než ten s tom zareaguje. Nemůžu nějak si ji překopat, ale... Je to dost. To je nějaký lák, nebo nevím. Ne, já mám. A ještě já mám lák na video, to je dobrý. Už tady to vlastně svítí. Ale ty jsi vlastně neviditelný. Já jsem. Jo, teď to zhaslo. A pysny jsou otevřený. Potřebuju domů. To vzera srandovně, jako tu běhají ty dva boty. To teda jo. Zabiju o dvě kocky. Počkej. Já to vlastně potřebuji se šálné na pršu. Pojď, tady se věc to aktivoval. Je to to vzeralo dobré. Teď to se potřebuju znegovat. Je Macarena, je Macarena, je Macarena, čuhové. Čuhové. Jo, to se nedá ty logy. Teď celý jsou na jednu jedna strana. Já nevím, co se děje s počítačem, já mám teďka neskutečný haky. A se fakt nedá. Ty to máš teďka v pohodě? Mhm. Se to neskutečně laguje teďka. Jak server, tak i samotná hra. Je to jde v pohodě. Jo, teď se zapne oboje. Teď je jedna strana. Ještě vlastně musím zanegovat tady. Teraz je lak. No, já mám teďka taky, já jsem měl. Vlastně dlouho mě trvalo, než jsem položil redstone. Takže než ten se rozsvítí. To je teďka takto. Ne. Je tam den. To za prvý. Ne, zde to musím se teďka předělat, už jen jak na to. Hlavně ho myšlé? Co to je?
Tady svítí redstone a nemá z čeho? Ne, počká, už jen proč tam svítí. Vidíte, to není lak. Ne, z čeho svítí? Jo, už nic z čeho svítí, tady je ještě. Tohle. Tady musí jít. Co děláš? Já začnu vyzkoušet. Proč jsi zabil jsi? Já jim. Že to napisal? No? Já tu si. A nic tady nedroplo. Třeba bych ho tam... A teď... Já nevím, co se to děje. Momentík. Momentík, tady zkusíme vám něco vypnout. A to pomůže. A to pomůže, už to vypadá, že to jde v pohodě. No i když. Já ještě dám tu stěny. Co bys si ty dal? Stěny? Mhm. Uto. Možná jich zkusíme nejdřív v kombinaci takhle, tohohle dřeva. S tím goldstonem. Mhm. Tady ho když tak máš. Zkusím trochu urobit. Já potřebuješ na to šáp, na co rozsvítí. To potřebuje, abys negoval jednu torči. Ty odsaď ještě povede nahoru signál. No oba je s tím celkom tmavým, s tím Dark Oak. To těž mě vyzrazuje. Ne, proč? Co ještě ty obě? To taky ne. Už bychom to robili. Co? Halo. Já jsem. A co jsem mu to mikrofon, že jsme to robili na střídačku. No, to... jako myslíš, že jeden pás třeba tady ten by byl z normálního a tady ten by byl z toho tmavýho, jo? Ne, že jako to je, to že jeden, dva, tři... Jo, po třech, jasně. No, můžeš to... Jeden, dva, tři, čtyři, takže tu zase by byly... Tyto čtyři, tak to... Počkej, kde je lak na videu? Hm? Nic to zatím. Jo. Já se omlouvám za ty lagy, ale bohužel za to nemůžu, nevím, co se děje. Akorát to je pěkně vyšlo. Jo? Mhm. Tak to je dobrý. Takže i ta druhá strana vyjde. Jo, ale nevypadá to zase tak špatně tady ze zhora, co na to koukám. To se pojdeš tak podívat? Jo, mm-hmm. Dobrý nápad, jo. Vypadá to pěkně, jako pěkná šachovnice. A se zase zkusím vyhrát s tím redstone. Čili to může být tady, takto. Tady to se může spojit, tady vlastně musí být repeater. Lebo kebyže, to ještě dám, že... Prvý bylo to tmavé, a potom zase to... A, nechám to už asi tak. Obo, zkuš.
vyzkoušám. A to vyzkoušám robiť. Hej, já nevím. Čo nevíš? A ten redstone tady. Třeba by to fungovalo s obou stran, nebo třeba by to vždycky jedna to zregová. Už třeba tady zase svítí, už vím, proč to svítí. Jedna toč celý negová. No nevím, s tím si budu muset vyhrát. To za kamerou, to budu muset pořešit a tím to nechám takhle. Tak budu muset natrénovat za kamerou. Ti jdu tak teďka pomoct. Takže tady je ta úroveň. 51. Dobře. No tak tam jsou ty schody. No alebo jsem to urobil teda takto. Myslím si, že... Pojď to ohodnotit. Jako teďka se to udělá tak, že to je naproti, ne? Pokud se nepletu. No. Že... To já nevím teďka. Já bych to zase nechal i takto. Je také... Si jo. Rovnoměrné. A takový střídavý design by se možná potom prováděl v celém. V celém jako i baráku, že se takhle na stěnách proti sobě střídalo. Co myslíš? No to pak ještě uvidíme, jak to bude. Já teraz, ty se máš zvrhnout na toto a já tu budu asi takto stěny jejba rovno. Obo tu chtěš, chceš nějaké vyčnělky. Vyčnělky asi ne, nebo no, maximálně zkus do toho nějak zakomponovat třeba okna. Mhm. A já tady teďka zkusím malinko rozvrhnout, jak by mohly vypadat potom dozadu ještě místnosti. Čili tady to už by se nechal vyrovnaný. A potom ještě něco robím na vrchu. Jasně. Ještě jak jestli chceš, tak si můžeš zkusit pohrát s těma dveřma. Já jsem dlouho nerobil zřeč samou, je to... Ne. Jsem... Jakou budeme mít podlahu? Zkušáme se potom s tím pohrát. OK. Škoď. Podlahu dřevěnou nebo kamenitou? Je, má to... Teda to je... Krivé. Obo to jsou dvě. A tu je... To ještě tak uprav. Tak ale to bych musel. Kdybyže na této straně se robí nějaký vyčňák na jedné straně no, například. Třeba... Tak je to, co tu ale. Tu budu schody hore na strechu. A tam hore urobím něco. OK. Nechám to na tobě. Když se nebude, proč to odpalím. A jakou tam chceš tu podlahu? Kamenitou nebo z nějakého pěkného dřeva? Nevím, já bych se počkat, jak by vyzeralo. Já zkusím, jak by vypadalo to oranžový. To jsme ještě nepoužili. No, oranžové, já jsem tu urobil šachovnicu z toho. Z tmavého a bílého. Zajímavé to vypadá taková šachovnice. A oh, fuck. Jako se ještě tak podíval, jsem tam udělal takhle dvě řady toho oranžového, jak to vypadá takhle z výšky. A jak bys to zhodnotil? No to oranžový vyzerá dobré. Myslíš, takže oranžový takhle nechat? Mhm. Tady to vyzerá dobré. Jo, takhle jak já to udělám z toho oranžového. Takže vyhodím z toho brky, mě to už asi potřebovat nebudu. A stěny, to se ještě tak ještě dohodneme, to ještě zatím nebudu dělat, OK? Mhm. Zatím zkusím dělat. Já myslím, že s tímto tu by se dalo pokračovat. Po někad je ještě možná jeden pás toho normálného a potom by se už urobilo nějaké jiné. Však uvidíme, však těch dřev teďka od 1 sedmičky není málo, tak můžeme vyzkoušet. To... A jak chceš mít vysoký strop? 3 nebo 4? Nevím, když to je tak pod zemou. Myslím, že takto, ale tu by se už prostě žedávalo ten vrch. OK. Že takto. To je taká jako dobrá výška. Dobře. Dobře. Halo, halo, spadlo to nebo? Děje se něco? Slyšíme se? Ne. Jaké to dám okna, modré? Jaké dám okna? Okna, počkej, hnedka se mrknu, něco tady ještě malinko dodělá.
okna. Jseš? Je tu. Okna, okna. Zkus tam dát zase to šedivý, jako jsme měli předtím, a tom dřevěným. Jak to bude vypadat s tím kamenem. To jich možná zkusil. Myslíš... Tak to, co jsme měli teďka na tom baráčku, no to. Zkus to vyplnit a uvidíme. Počkej. Dobré. Vidíme, tady ho vůbec nevidím. Tak, ale kde jsou asi už v pohodě, to vypadá. Albo? Zase toto. No, něčem tady taky. Nevím. Takový tmavý prostě, nebo jaký jsou ještě skla. A, jsem spadl. Halo, halo, slyšíme se? Zase jsi smytnul mikrofon? Mhm. Ale teďka zkouším tady to bílý, jak bude vypadat. No, ale to... jsme to mohli dať. Bílýho? Mhm. Tak, já ti ho ještě tak dám. No, tak jo, že mám. OK. Tak já jdu pokračovat dolů. Tak. Zkus udělat všechny a pak se na to můžeme mrknout. Mhm. A už máš nějaký plán, co udělat na střechu? Já jenom, že mě teďka něco napadlo, tak... Ale nechci ti do toho kecat, jestli už máš něco vymyšlenýho. No mám. Mohl bys tam zkusit udělat takové, jak jsou takový ty střešní bazény. Něco malýho. Ale no, tak to by se dalo, já jsem tam chtěl právě robit nějakou rozhlednu. Jo. Tak, tak můžeme tam dát... Můžu tam dát obidve. Jestli na to je, si myslím, nějaký... takýto bazén. A tu. Jedno z města potom. Mm-hmm. Tak já to robím. Tak jo. Uvidíme, kolik to bude města. A jak budeš při těch mít ten interiér potom? Budou tam třeba i něco jako takový menší survival domeček, jako je tam budou třeba nějaký farmy, nebo to bude vyloženě jenom kreativ, prostě tam si dáme nějaký interiér zase potom do toho. Možná mohli bychom i survival. Myslím, že by to tak potom vyzeralo dobré, kdyby tam jsou ty farmy. Jo. Já jenom podle toho, jak mám udělat dlouhou chodbu. Hm. My jsme raz survivali tak malý s kamarátem, protože jsme si postavili dom. Tam jsme si v jednom kotě vykopali dír, tam jsme si takovou místnost zrobili. Jo. Protože tam byla díra a tam jsme mali pod povrchom prostě sklad. Farmy, také. Jasně. A hnedka tu udělám osvětlení. Tak. No. To nějak ty schody. Co špatně? To musím úplně takhle, to nechci. Tak. Schody. Nie, teraz to by som urobil schody práve na tú strechu, ale neviem. Okay. Myslím si, že ze stombríkov by to bolo asi už také veľmi. No. Skúšam. Styl z kvarcu, že by? Kvarcové schody sú docela pekný. Budeš skúsiť.
Jo, ty chceš udělat disco i zevnitř a myslím, že budou zvenku. Tak ale OK, můžeme zkoušet. Tak, to by se už muselo zničit. Tak. A zkusím s ním trošku pohrát, já jdu zase dolů. Kračovat. Já se s tím pohrám, tu robím takovou čkať, kde je toto. Tak to. A já si myslím, že to bude docela příjemná změna. Když jsme teďka stavili celou dobu nadzemní domeček, postavit takhle něco v podzemí. No. Zároveň se zkusíme takový nový styl, že já jsem v podzemí nikdy moc nestavěl. Tak to ani já. Fuck. Já zkusím. Pojď se pozřejmě ty schody. Momentík. Už jdu. Jo, dobře ty. Pěkný, pěkný. To dám ještě. Akorát, že možná tady ty rohový sklo by jsem jakoby dal pryč, tady ty. Čekej. Tady ty a místo nich dal bloky, protože tam mě to přišlo, že to je stejně takový nevyužitý, když tam jsou ty schody. Tak to vyzerá i dobré, si myslím velmi. Jo. Zároveň tam ani ty stone bricky nejsou takhle vidět, tady odsaď zezadu, přes ty schody, takže dobrý. Jo, pěkný. Pěkný to máš. To je z toho časa. Jo, dobrý. Pěkný. Počkej, že... Ty co je? To? Já jim to ještě něco zkusím udělat, zakomplexovat. Tady zkusím uvnitř udělat takový pedrův design, jo? Mhm. Hop. Jestli... Takový pedro style to tady bude. Pojď se sem pozrieť. Momentík, já to tady dodělám, posledních pár bloků. Tak možná to 5 minut. Už jdu. Lebo se to potom despawně. A co se to bude spawnovat? Ty a dobře, ty. Počkej, budem asi jako to. Čekaj, že to občas despawne takhle. A to je pěkný, to je pěkný. Aha. Upgrade. Tak. Bo něco písem tam. Vidíš, že ani obraz jsme nikdy nepoužívali. Obraz. Ano, vlastně obraz jsme tam mohli zakomplexovat dovnitř, když to mě napadlo. Co myslíš, stáhne si potom někdo tu, ten náš, tu naši poslední stavbu, ten domek? No, vidíme. Srovnak. No, konečně. S tím pozrát tu dole, jak to vyzerá. Hm?
Pravdě, jak jsem byl nahoře, tak mě ta střecha slyšela taková malá. Hrozně. Co na to říkáš zatím, dobrý? Mhm. Já právě jdu dělat další světlo, takže... Já jdem to tam hore už robit. Jak to mám velký? 2x3. Na... To bude taková základňa. Zvonku. Zvonek zase zkoušíš? Čo? Zvonek zase zkoušíš, nebo co jsi říkal? Co tě slyšel trošku že... přerušovaně? Že jdeme robit už hore to. Počkej to. Já. Hodně dobré. Tak to. A mě přišlo, jak jsem byl nahoře, jak mě ta střecha zase přišla trošku menší, tak... Co myslíš, co bys tam zkusil dělat takový výklenek? Jakože bys tam zkusil malinko tu střechu zvětšit. A že ten bazén byl trošku větší, jako i přes střechu. Já je prší. Ne, jestli víš, jak to myslím. No ne. Že by prostě, tady teďka máme tu střechu a že třeba by to potom ještě bylo, třeba, nemusí být o moc, třeba takhle. Aha, jo, že o 4 výklenek a ten bazén by byl jako i přes to. Mm-hmm. A tady ten výklenek by byl třeba z kvarcu, by mě mohl mít ten bazén stěny. Mm. Já už úplně vím, jak to urobím. Jo? Tak mm-hmm. Já tě nechám robit a jdu zase dolů pokračovat. Ty byly. Teď jsem dodělal zase světlo druhý, takže světla tady už je dost. Krajně zajímá ta úroveň. Ještě si tady něco bude moc spawnovat. Kolik je tady? 9, to je dobrý. Tak. Je, ono už zase máme 40 minut natočí, no tak. A budeme za chvilku končit. Ja. Tak. Potom... Momentík, já se tady hnedka budu mít. A potom se zase dokončit. Pojď se pozrieť. Momentík, hnedka tam budu. Já se tady připravím, už jdu. Já si zatím zoberem boky. Na snad. Jo, pěkný oblouk. Pěkný. No a... Vypadá to zajímavý všechno už zatím. To potom ještě urobím střechu, ale to už... Jo. A jo, vím, jak urobím střechu. Bude to vyzerá trošku jako hrát, ale možná to potom zmením. No. Tak uvidíme. Ještě je velmi brzo říkat, co se bude dít, když to ještě není ani postavený. Akorát, že už to asi dneska nedostavíme. Tak jo, tady to máme hlavně brzo. OK. Kolik je tady mezi tím mezera? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bloků tady je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tady to zbude světlo potom. To ještě udělám a nakonec. Jsou 5 bloků dozadu. Máme 3, 4, 5. Slyšíš nějaký šumění v pozadí mikrofonu mýho? Mm-mm. Já to jsem rád, protože tady teďka docela dost prší. Takže jsem právě myslel, že tam není slyšet. Ne, ne. Tak to je dobrý. Teď jsem to udělal blbě. To je vlastně světlo, čili to je vystouplý. Kto takže? Co se říkal, že to už je takto?
u jedno. Takhle. Dva, tři. Tady to ještě zaplnit. Tak. Ne, blbě. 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 Tak, konečně. A než to utipuji, že ještě odkupu tady tu vrstvu. Jo, teď byl ta lak. Chvilku trolu, že tady zmizelo, co jsem odkopal. Já jsem nemal. Ne. Počkám. No tak už mám ten bazén. No, ještě si nemám vodu, takže ještě ne. Já se teďka přijdu mrknout. A už se jdu mrknout. A už to teda pro dnešek ukončíme, jo? Mm-hmm. 45 minut. Poč. Jo, dobře, ty. Pěkný, pěkný. Pak jsem zvědavý, co myslíš za střechu. Ty stoupy, jsou tam ti celkom dobré. Jo, a ty stoupy se ti povedly, pěkný. Ale teraz nevím, buď to dáme tak, alebo, že bychom tu tu počkej. Odboru. Počkej, radíš tam prosím tě ten stoup, někde ještě něco napadlo. Čo? Ne, jestli navrátíš ten stoup, někde něco napadlo ještě. Aha, hej. Já tam přišel ten okraj takovej hrozně ostrý, tak jsem to zkusil jen takový zjemnění. Určitě tam dáme ještě toto. Co? Jo, tady to. Jo, to taky můžem. Nebo až tak. Co? Jo, že to takhle ještě pospojeme. Můžeme zkusit, jak to bude vypadat ještě v rychlosti teďka. Ke konci videa, to je rychlovka. Dobrý. No, myslím, že to vypadalo slušně. To myslíš? Mhm. Tak jo, tak to ukončíme, tak půjdeš tak sem. Máme takhle záběr na to. Tak jo, lidi, my to pro dnešek ukončíme. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Doufám, že se vám zatím líbí stavba, jak pokračuje. Mně se to zatím docela pěkně líbí. Jak bys to hodnotil ty, tady tu stavbu, co zatím vzniklo? Tak. Zatím to je dobré, ještě tam bude třeba zakrýt ten redstone. No, prosím, možná vyhrajeme v příštím díle. Ale nevím. Tak jo, tak my to pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí a zase někdy ahoj. Čas.